lidi, vítejte u nového videa a dneska tak tady máme Roblox Zombie Game, tak už asi víte, co budeme dělat. No, pojď, vidím. Tak tady jsou NPCčka, pojď. Na téhle hře jsem hodně závislý, díky, tady je takhle Wow, lidi. Jo, ty zelení tak umějí chcát. Shit, lidi, musíme se rychle vyhýlovat. A tak žádný hýly. Takže... Už mě zabili. Lidi. Tak teďka tak budeme zabíjet. Bohužel. Nebo ne. Ne, prostě. Ty. OK, takže lidi. Tak. Tak. Už jdeme tady zabíjet. Let's go. Pojď, do zombíku, kámo. Oni mi je dávají, NPCčka. Ty NPC, tak ty můžou lozit po žebřících, ale nikdo nemůže do téhletý ohraničení prostě tady na spawnu. Žádný zombie tam nemůže, protože on pokud by tam sál na tom mostě. Jo, oni totiž jsou ty zelení druzy, prostě oni můžou Ale kde tady? Tady, holka. Shit, já hořím. Tak jak jsem úplně odhodil. Tak bye. Bye, ti říkám. Tady, na druhý půlce mapy a skoro umírám. Takže musím taky... Tak healu se, tak. Kolik máme pointů o 200 spawnů? Tady jdou po někou strašně moc lidí. Teda zombíků. OK, ale tady po nubovi jde jich mega brutálně. Kamo, tak to ne. Ono to teďka jde po mně, já jsem to přezvezal. Tak teďka je na tom mostě totálně nachsáno. Jo, tenhle ten zelený, ty, shit, tak teďka mám brutálně málo, jsem ve špatné situaci, A to byla fakt krizovka, to, co jsem měl. Já jsem tvoje zombíky odehnala od tebe. Jo, díky. Tak, jdeme dál. Jo, tady! Ty vole, já taky. Teďka úplně málo. Jich taky málo. Jo. Koukej, co to děje? Tady pověd strašně moc. Za mnou jde NPC, který nejde. Tady tak jsem takhle. On se snaží. Tak já budu zabíjet. Shit, tak tady tak je to brutálně drsný teďka. Já mám tu infekci asi. Kamo, už máme 6. Já už jsem umřela. Jo. Já už nemám nic, umřela. Lidi, tady v tomhle videu tak nebude asi moc toho střihu, protože... Kde seš? Nic. Jenom jakou máš krásnou barvu. Jakou máš krásnou barvu, si šeptám. Teďka tak se jich tady na mě naspawnu. Tak. Kde seš? Ty krávo, tak tady radši nejdu. Já musím jít zabíjet, co tady prostě zdrhám jak debil. Viděl jsem tě. Tekken! Ty je nemůžeš zabíjet, oni jsou s tebou.
Ty nemůžeš zabíjet. Ty můžeš zabíjet maximálně lidi. Je, čau. Jdeme zabíjet. Jdeme vyhrát, že jo? Aspoň takhle vyhrajem. Já sem nemůžu. Kam? Na spawn? Ne. Někam prostě hold my zombíci nemůžem. A kde? Ale ty tam můžeš. Já tady nemůžu. Ty jsi normální. Nejsem. Seš. Nejsem. Jsi tak zlej. Nejsem normální. Jsem. Seš, já jsem tě viděla. Neviděla. Viděla. Ale kde jsi žil tady? Tak pojď, kily. Strašně jsem jí zabil. Hodně jsem jí zabil. Random car. Tak pojď, kill. Tak, zabijeme. Zabíjet, yes. Kámo. Ne, já už mám strašně málo. Ok lidi, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like, odběr, zvoneček a já se s vámi loučím. A u dalšího videa, který s vámi loučím a zatím zdarec, vole.